16 sekund dělilo hokejisty litoměřického stadionu od historického úspěchu v podobě postupu do předkola play-off první ligy. Ve Vrchlaví bojovali v pondělním zápase doslova o všechno. Nesmírně vyrovnaná dolní část prvoligové tabulky nabízela před utkáním hned několik variant, včetně postupu mezi 12 nejlepších a pokračování v play-off i spadnutí do barážových bojů o udržení v soutěži. Když se ve 45. minutě Pavel Mrňa najel na dlouhou přihrávku až na útočnou modrou a přesnou střelou vymetl pavučiny ve vrchlabské brance na 3-2 pro hosty, začali se litoměřiští těšit na možnou sérii s Hradcem. Bohužel se ale 16 sekund před závěrečnou sirénou puk dostal k nepokrytému Robertu Kousalovi, který pod vyrážečkou Martina Volkeho vyrovnal a poslal zápas do prodloužení. V něm se podařilo stadionu, který už věděl, že nepostoupí do předkola ani nespadne do baráže, rozhodnout velice rychle. V čase 61:09 rozvlnil naposledy síť ve vrchlabské brance Matěj Stříteský a připsal tak na konto svého týmu bod za výhru v prodloužení. Vrchlabští tak i po jednobodovém zisku postoupili do předkola. Na druhé straně litoměřicím právě skončila sezóna po poslední výhře 3-4 v prodloužení.